Vážený pane prezidente, blíží se náš svátek 28. října, kdy si připomínáme znárodnění bank, továren a těžkého průmyslu roku 1945. Doufám, že i letos oceníte umělce, kteří přispívají k obnově té naší společnosti. Dovoluji si vám navrhnout jméno člověka, který by, dle mého názoru, neměl být opomenut. Je jim soudruh Vítězslav Jandák. Již v roce 1977 se vymezil proti reakčním živlům podpisem Anticharty. Jeho odpor proti havlizmu tedy není pouhou módou posledních dnů. Ještě v dobách rozkvětu naší vlasti vytvořil nezapomenutelné postavy důstojníků i vojínů Československé lidové armády. Jeho vojín Supík z filmu Dva muži hlásí příchod je tak životnou postavou, že se mi o ní dodnes zdá neskušenosti a naivity upřímného víti sice zneužili někteří režiséři v protisocialistických blábolech jako Tichá bolest a Tankový prapor, herecky však filmy ovládl tak, že ostatní herce z povědomí o nich prakticky vymazal. Po listopadovém převratu a chvíli tápání našel Slávek své místo v parlamentu. Byl dokonce i ministrem kultury, na jeho počínání dodnes umělci i památkáři s vděkem a láskou vzpomínají. Ale i kdyby neudělal nikdy nic jiného, než to, že odhalil pravou podstatu havlizmu, a to při příležitosti orgií okolo nedožitých osmdesátých narozenin přeceňovaného pisálka, řád bílého lva by si zasloužil. Jeho zhodnocení listopadu a Havla, slovy: Když vám budu měsíc v televizi, v rozhlase, v dalších médiích pozitivně ukazovat opici, tak si ji za měsíc zamiluje národ, později celý svět. Si zaslouží vděk každého komunisty a opravdového milovníka sovětského Ruska. Váš oddaný fanoušek.